Takže Julia z lidí, já vás domů dnešně dneska jsem tu s Ninou. A dneska tu máme hru jménem Amazon Box, což jsou takový bedny. Ano, tady máme Ninu a já. Ano, to jsem já. Hrozný, co? A teďka tančím, mám na sebe prostě papkin. Což mě jen tak pro info. Hej, jdem si zahrát šachy. Lidi, jdem si zahrát žabí šachy. A když máš takový tlačítko, co tam máš? Ty člověk? Já můžu klidně rychle běhat. A jenom si teda... Počkej, já budu nějaký box. Chcípni, bu. Já teďka běhám rychle. Když máš takový tlačítko bílý, tak to tam máte. No a já se asi půjdu zhoupnout a čum to se stane, když se houpu. Co to je, kámo? Dlouho jsem už nevydala video, takže jsem si řekla, měl být tady tento vlog, ale vlog vyjde až v 9 večer. Ne v 9, v 7, omlouvám se. No ale nám bohužel za chvilku začínám, teda jako, no to je jedno, takže... Hej kámo, jdem se přijat a tady je hrozně moc lidí playerů, jakože já nechápu, jak toto někdo může hrát, chápete to? Takovou blbost, že jste prostě taková frog nějaký a ještě k tomu tančíte. Hopy a takové věci. A normálně tady je box mod. No to ten Mickey je mega dobrý. Mega rychle. Uiii, já jsem jezdící krabice. Já chci být nahoře jako popelka. Jako popelka. Nebo... Krabicová popelka. Jo, a ještě s tou z dýní na hlavě. Ne! Kámo, ale nejde se nějak vyskákat, to je hrozný. Uhni! Ty řekla by ti já. Já budu krabicová. Jo, já jsem to skočila, paredino. Já jsem víš, kámo. A nazují mě. Lidi, já to nemůžu vyskočit. No! Já jsem kámo tu. Jako fakt jsi tam? Jo, skoro. Ne, jasně, skoro, kámo. Ne, lidi, já jsem spadla. Tam kdy? Já na to lidi kašlu, to prostě nejde, tady ta žába blbá. Kámo, jedu rychle, já jsem závodní žába, počkej, jestli dám ještě, já jsem závodní krabice. Já jsem tam minule měla takovou takovou, co má tady ten týpek, prostě to je takovou nějakou krabici od pici, nebo co to je. Jsem jezdící krabice, která má na hlavě, jakože, toto. Teď si nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje. Jo, Dýni. Oh. OK. Jsem šikovná žába, krabicová. Počkat. Konečně jsem našla svoji rodinku s mámou, jej. Teď vyzkouším tu krabici velkou. Konečně jsem král tady této říše, jsem na největší krabici. Tam je větší stavba. No, OK, tak tam jdeme. Teď jsem první lítací žába ve vesmíru. Teda krabice, nebo co to je. Jej! OK, tak možná umím lítat. No tak neumím. To nedovolí lítat. No takže lidi, bohužel nevím, kde je Nina. Se mi odpojila z hovoru, takže taková malá scénka. Chudák krabice. Tančící. Až tady se budou vystřelovat krabice, nebo co to je? To je asi player. Ne, tak to není player, ale udělám. Tak, budeme spolu. Když jsme osamocení, a když ty nejseš player, jen se tady takhle ležíš, ale to je jedno. Nevím, kašlu na tobe. Já se zkusím teda vyskakovat tady tohleto. Ježišmarja, lidi, omlouvám se, že jsme to furt tady jezdí, protože já mám skákání na takovým tlačítko, to si musím opatrně. Já jsem žabička šikovná, teda krabice, ale to je úplně jedno, to nikdo neví. Já si furt myslím, že to je žába, ale to není žába, to je prostě krabice, to se jmenuje Amazon Frog. Takže, jako, teda Amazon Box, ne Frog, já už jsem to s tou úplně popletená. Teď budu aha, tam to je jako trampolína, tam kde je on, takže já se teď zkusím vyskakovat úplně nahoru. Dobré, já to... Ne, do prkiny.
Jsem šikovná krabice, která má nohy a vypadá jako žába, ale to nikdo neví, že nejsem krabice. Teda, že jsem krabice, ale jsem žába, která se proměnila v krabici. Nebo já nevím, co jsem vůbec. Omlouvám se, že se mi to furt tady zobrazuje, mi to taky hrozně štve. To je nějaká týpka. Týpko. O. Uj. Ok, tak tam nemůžu. Jít za týpkou. Týpko, pustíš mě tam? Uj. Jo, jsem tady. Teď jsem na nejvyšším bodu. Možná tam ti týpci, co se tam smějou. Vdále. Tam. Jsou nejvíc, ale ta holka tady si kochá, jakože nejvíc a tady jako, ne, já jsem nejvíc, padej. Já vím, že to je jenom NPCčko, ale to je jedno. To nikdo neví. Skáčem do trampolíny, ují. Já jsem na ní skočila na tu krabici, to je jednou. Úplně. Tak, jsem krabice. Hop. Co to je? Ují. Bohužel to asi nebude znít, no. Jak tady na začátku byla. Já jsem to jen tak, protože mi se hrozně líbilo, jak jsem tady furt skákala takový vůz, tak jsem to jen tak pro srandu natočila. Kdybyste chtěli, tak v popisku budete mít tu hru. Já jsem vám chtěla natočit takovou, co to je za týpka, já jsem vám chtěla natočit takovou jednu hru, kde medvěd a vás honí. Týpku, jsi v pohodě? Ty jsi nějaká metlička. Ježišmarja, to nějaký sériový vrah. Run. A ještě budu box. Nenápadný box. To je Amazon. Super. A ještě to má takový smiley. Trošku to jakože jinak napsali, trošku to jakože netrefili to písmo, ale to nevadí. Jak jsou všude tady ty krabice, ne? To jakože, hele, to fakt hodně lidí na takovou kravinu. Ale, jako, tady máme firemní, asi nějaký trička, což asi je fakt nebudu kupovat. Uí. Teď budu na krabicích velkých. Bum. Já jsem tam. Jsem tam a teď si tam tančit. Jeden join dance. Počkej, ty se dají moje emotesky. Co? Emotes are... Nemám! Jak jako nejde? Takže teď takhle bude tančit. Bum, bum, bum. OK. Jdeme. Jsem tančící žába. Teda bedna lidi. Napište do popisku, že já neumím říct prostě bedna, nebo ne, jako umím, ale prostě napište, že jste furt pletu. Prostě teda do popisku, do komentářů napište, že jste úplně pletu, že to vůbec neumím. No vlastně, to nemusíte psat, ale komu by se to chtělo, tak klidně. Ne, je to prostě blbost. OK, mám tady stromy. Jo, tady ten mikinek, to jste viděli na začátku videa, jak jsme tady byli s Ninou. Mám tančící žábu a teď jdem na nějaký pozemek, nebo tam jsou nějaký borůvky, nebo co to jako je. Omlouvám se, že točím takovou blbost, jakože někteří se mi ptali na Instagramu, kdy bude video, tak teda, no tak jakože soukromí, nebo na čem to bylo, teď už ani nevím, na čem to. Tady jsou žáby, čau! Já tady vedu vás jízdu zapadnu. Tak. Že bych se měla obarvit na zeleno a budu jako vy. Kvák! Hoppy dance. to je úplně žába. Ty oči, jak tam má ta žába, tady tahleta. Úplně krásně. To úplně trefili ti vítu. Jo, tam je matka žába. Žábo, matko. Co? Prostě velká žába. Žábo. Jsi nějaká velká. Kolik z toho dneska snědla na večeři? Nebo na snídaní, nebo já nevím. Asi na snídaní, protože teď je trochu ráno, nebo... No, dá se říct, že je tak po obědě. Ují.
Takže já myslím, že tady z toho kraviny by to mohlo být všechno. Počkat, tam je nějaká zlatá žába lidi, tak to, tam ještě teda vyskáčeme, protože já chci vidět zlatou žábu, jako a třeba dostaneme nějaký enchant. Cokoliv prostě. A kdybyste chtěli nějaké video z Fortnite, protože já mám Fortnite, takže vám třeba dneska můžu klidně něco natočit třeba. Když tady na toto video dáte do 7 hodin jakože třeba 10 lajků, nebo zítra spíš natočím Fortnite, protože dneska už mám nachystaný další video. Protože jsem dlouho nevydávala. Ups. Ne. OK, tak teda jdeme znova. No, takže dneska vyjde vlog nejspíš v těch 7 hodin. Teda, kdyby to omylem nevyšlo, tak se vám omlouvám. Proč to tady furt naskakujeme, tak štve. Já se soustředím na tu zlatou žábu, která je tam nahoře. Ty vládkyně, ji musím odtamtud zhodit a nespadnout. Ní. Tak fajn lidi. Koukněme se tam příště, kdybyste chtěli další toto. Což pochybuju, že by tam někdo chtěl tady takový žáby. Ale mohli bychom tam teda skakat. Že by? OK, tak jsme tady pár bloků, tak teda já se vám ozvu, až tam budu, nebo tam asi nebudu. Dobře, takže jak myslíš, žabo? Já tam doskáču lidi, já tam prostě doskáču. Takže až tam doskáču, tak se vám ozvu, protože já vím už dobrou taktiku, takže zatím čus. Už jsem to lidi chtěla vzdát a najednou jsem tady u té žáby. Já se musím u ní vyfotit, protože taková příležitost, jakože málo kdo. No, takže vyfotit. OK, mám to lidi. Mám to, nice. A chtěla bych udělat nějaké video s Ninou. Můžete napsat jaké. Klidně, protože my nemáme úplně nápady. Mám jenom video, co bychom mohli natočit, ale to asi spíš ne. Takže doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte nechat like a u dalšího videa. Čus.